doit sal Waldaf. Mas matis qua turbani. Mataka ars in chauda dausia. Zdárec lidi, moje jméno je Jinjin a vítám vás tady z toho dalšího dílu Sai s Artyomem z verzí 2.0 u hry Far Cry Primal, jak vidíte. Teďka už je to 6. díl momentálně. A budeme se podívat na co, tady máme nějakou... Co to máme? Máme tady nějakou událost, moment. To se nám tady objevilo úplně random. Co tady tohle? Jsou nějaký zmrdi, ne, ty vole? Aha. Tak, likvidace, ty čuráku. Jsem ho malinko ponížil, ty vole. No vidíte to, aspoň nám venžanská odrčeno, vole, cože? Jo, zažer ho. Ty zmrde, tady máš. Aspoň nám nějakým způsobem ukázali, jak se kurva, vole, likviduje na blízkost, protože to jsem doteďka nevěděl. Mám ho! Nemám ho. Nevadí. Srát na něj. On tam tady. Artyom to docela zabíjí, takže to je v pohodě. On je celkem silný. Máme jednu populaci navíc, jak vidíme. To je divný, protože vy jste tady kreténi dva, vole. Jak to, že ty nechceš ke mně? Co je tohle? Sežer ho. Ty vole, on mě trefil šípem, jo, čurák. Zase, ty vole. Já si prdel ty kriple. On bude mě ničí, vole. Tak, dobrý. Ten ho tady zežral pěkně, dám ti masíčko, tady máš, hop, žer, vole. No, to nemůžu vybrat. No, půjdeme se podívat každopádně, kam se půjdeme mrknout tady nahoru. Sem. Tady je koza a za prvý je tady pomoc Venžům. Nebo koza a za druhý je tady pomoc Venžům, takhle to jsem chtěl říct. Hop, jump. Co to tady, ty vole, nějaký prasata za náma, vole, ty vole, sramná prasata. Prasata nás neuživí. Tak, tady je nějak, aha, jelenáč. Jsme minule pěkně vyprášel kořich, viď, ty čuráku, vole. Tady si tady udělám nějaký munice. O, takhle zdáme. Počkej, já jsem si tě zapal, co, omylem, ty vole. Tak uhasit, díky. Ale, koukněte na to. Pš. Zázach. Tak třeba barci, jak se vám tady leží, vole. Ježiš, ten to má v hlavě. Lido opty, vole, zasranej. Tak. A dej dolů, hajzle. No a dobrý, sune se pěkně. Co ty? Kopíčko, danke shit. Něco zajímavého tady. Zapálit palici, ne, tvrdý dřevo, vole, hovna. No, serem na to. Tady se dá totiž krásně procházet, očividně. Je to vypadá jak nějaký údolí nějakých pojebaných mamutů, ty vole. Pš. Co to tady je? Ticho. Ty vole, to jsou, ty píče, to jsou dva medvědi v sobě, no, tak s dvouma medvědama ne, díky, nechci. Medvědi zasraný, vole, strčte si do prdele tu svoji lásku, já jdu pryč, vole. Tam nechám pěkně bejt. To teda ani omylem, vole, se tady s něma nebudu prát. Dáme se podívat, tady máme v řidlici, že ano. Jasný. Debaj. Tady je někdo bagnutý trošku. Hat. Ty vole, čuráku, vole. Jsem jedovatý kvůli němu teďka. Tady máš. Zežer ho. Vytomej had, vole. Můžu si nějak odstranit ten jed, prosím. To je ošklivej hadík, ty vole. Čuráku zasraný, jak mě kousnul. No, to jsem myslel teda nějakým způsobem, že jako bude v pohodě, že to bude lepší. Můžu, díky. Prohledej to, kapacitu na maso, jasný. To jsem nechtěl úplně. Jsem chtěl tohle spíš. Jako, jdu správně kurva vůbec, nebo jako co, vole? Záchrana tady nějaká. Tohle vůbec ale nevypadá, že bych šel dobře.
Leg nějaká pojebaná, vole, jeskyně. Teda tady končí. Dobrý, jo, tak jo. Ať sem nalezeme pryč. Nemá cenu. Ale tohle znám. Tady ta kostra šavlozubá, tady pěkně na úvodku, že jo. Jo, prdele, vole. A tady nic není vidět zase pro změnu. Dobré. Jump, vole, žádný krokodýly, děkuji. Měl bych trošku víc parkourovat tyhle, tyhle ty cesty. Jsem viděl, že ono se dá docela běhat, jako potom. Ty píčo. Tak jo, hops. Pojď mi. Ty píčo, co s tímhle, kurva. A tady. Jump. Why? Dobrý. Kabaj. Dávám. V pohodě. No, právě jsem se za... Právě jsem se málem zavražil. Rozem ale kokot. Kozičky! Kozičky, pojďte sem, ty vole. No, no tak. Ty vole, zažer tu kozu. Maží. Ty vole, ptačstvo, vole. No pojď sem, sar na kozu. Tak, abych potřeboval, abych měl tady... nemyslím toho ptáka, nicméně, já myslím toho lítacího ptáka, abych měl peří. Chápete, peří je fajn na vylepšení luku. Jenomže nemám peří a musím někde sebrat peří, ty vole, nevím prostě ty ptáky, kde mám nahánět. Já chápu, že oni lítají, jo, nicméně... Takhle, vole, sejmi tady takhle jako ptáka, vole. To je prostě fucking díky. To nevím, jak ho mám jako sejmout. Jdeme do toho, pomoc Vengeum, zabití zvířete. Ale teď jako v pohodě, ne? Je mrtvý, vole, nepotřebujete pomoc. No, fajn asi jo, tak se jdeme podívat. Jdeme se dostat do lovecké oblasti a pomůžeme jim ulovit koho. Čau, co seš ty zač, ty seš hodnej, co? Ty dobrý válečník, vole, nebo co jsi to říkal, no to si kurva piš, vole. Bábu. Co je tohle, zabitá zvířata, aha, takže my jdeme lovit ti, takhle jako. Jeden. Druhej. Easy. Stáhnout, vole, tady tu kočičku, vole, nebo co to je, dhoul. Píčus to je, vole, tak já na ně budu posílat jenom toho, ne, ty jo. A moje štěníka. Ber to. Ale Artyom, jak se ho podá. Čum jde na to. A má ho, ty vole. A je po něm. Ty vole. No. Blbý, vole, fancy, vole, pojď sem. Jdete do hoven. Šestých je dole, vole, už. Sedmej na cestě. A na, tady máš masíčko, papej, pěkně se činí, ty vole. Tam asi všechno, co? Ne, maso, dobrý. Maso a kůži. No tak budem stahovat pořádně, že jo. Masíček. To je nějaký další čuráci. Juhu. Tady je nějaká... Zvířecí tučinec, co je, to je dobrý. Nějaká stopa divná, pachová. No tak to bylo jenom tohle. OK, čili, co je tohle? Hadry, vole, kozí kůže. Ale, nazdar, jeden hole. A do zadečku, kámo, s tebou. To je co easy. Jo, kdyby mě tak nežrali, vole, takhle tady mi zmrdí, vole. Zažer ho. Ber si ho, vole, tvůj. Ty neutečeš, ty vole, jak zdrhá, vole, jak zdrhaj. Dobrý, no, ty vole, jsou to sračky, vole, přišel, kousnul, útek. Něco jako já. Hej, co to tady bylo? To mi neříkej, vole, že to jenom tak se tady objevuje, takhle, že by se tady klepali, vole, listy sami od sebe. To si nejsem úplně jistý. Hele, mese, co pak to tady máme za jeskyni? Všechny dhouly v oblasti, no on tady žádný už není, totiž to je problém. A už jsem je fakt asi vybil. No, super. Hele. Zajmout. Jehehe. Ty vole, těsně vedle a to kopí šlo daleko, ty vole. To kopí šlo daleko, o to přijít nechci. Kurva, mám ho nebo nemám ho? No to si pište, že ne, to kopí zmizelo prostě. To jsem v prdeli.
No tak super. To tady zabiju tohohle dhoula teda, ty vole. To mě nasrali. Každopádně dostali jsme asi úroveň, co? Nějakou divnou, nebo dovednost. Máme furt dvě, tak nic. Mě paní Maju nevadí. Jsi mrtvej. Debile. Jo, tady máme toho šťastlivce. Máme další nějakou tady, jak vidíte, pořád co dělat, ty vole, zase nějaký tady vengeanská událost. Půjdeme se pak podívat na hlavní úkol, bych to viděl. Protože tady běháme akorát jak retardi. Ty jsi hodnej. Ty vole, můžeš jít do prdele. Kurva vole, on se takhle spohne, čůrák. Tady máš vole. Tady máš píčo vole. Vůbec nevím, co čekal. Kripl. Tak, můžu tě rozvázat, děkuji. Další populace hotová, vole. Easy, kdybys mě víc bránil, vole, Artyome, do prdele, vole. Tady do mě koušou hovada, vole. Jediný, co ti dávám, tak to je maso, vole. Furt. Odkaď. Vy mě vidíte na takovouhle vzdálenost, jo? To si děláte srandu, ne? Vedle. Zásah. Zásah. A už spí. Dobrý to je. Zásah do hlavy, ty zmrde. Tebe si vezme. Ty odejdeš tam, kde žiješ, kámo. A dostaneš, ty vole, ne. Tak pojď. Tut, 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 tut. No. Ha, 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 ha. A pojď mi. Píčo, vole. Wow, tady máš. A je po nich. Easy, vole. No, půší, nebo co to říká, absolutně nevím. Ale vypadají libově tady ty hory, tjde, když se na to podíval, to pěkný. Celý je to moc pěkný. U mě tady dělá bordel. Tak, jdeme se podívat na ty dovednosti, už bych měl mít konečně ty tři, super, takže tady mám to nekonečný běhání. To by se mi mohlo hodit. Jo, aha, to musím postupně, dobře, chápu. Takže nemůžu zatím, můžu jenom při skrčení, že se pohybuju rychleji, chápu? Ne. No je to ten skill, ne, ty vole. Sprint při skrčení, no jasně. Takže se asi pohybujeme rychleji než předtím. Já v tom rozdílu úplně nevidím. Dobrý, hele, jdeme se podívat sem. Na hlavní úkolník. Budeme za panem vole mývalým šamanem. A uvidíme. Uvidíme, co nám ten čurák řekne. Já bych potřeboval tady si dodělat nějaký věci. A klient, díky. Nemůžu tu svoji chatroč, nemůžu. Já bych potřeboval zabít jezevce do píči, jenomže kde jsou tady jezevci. A jezevce bych si hlavně rád ochočil, tyhle toho zabíjet ani tak moc nechci. Abych chtěl jezevce, ty vole, ochočenýho pěkně. Kůže vzácný holvá, no, tak to si upadu, vole. Dobrý den. Krotitel zvířat. Zase bruchla stat, jo. Já už nech. Ty vole, oči mi dává, čurák, fuj. Blé, tohle pít nebudu, ty vole. Dobrutka, vypij to, ty vole. Ne, ani jedno oko, ty vole. Co děláš prdel, že jsem vypil obě oči, ty vole. To je dobře nechutný, lidi. Fuj. Nemám nic proti očím teda, ale jako ty vole, pít oči z krví dohromady, to není úplně vidění ledu, vole, no tak díky, takže vidím led, jo. Najděte kamenou suchu ženy. Tak kde je kurva, vole? Mráz drtit udam, vole. Jsou oni, vole? Že jo? Oni očividně přišli z nějaký zamražený krajiny.
Nedotýkat. Já se dotknu, vole. Se zadebila. Hovno, já mám nějak hodně životů. A docela zajímavý key teda, ty vole. Hezky pěkně. Ty kokso, čum to na to, co mám za zbraň, ty vole. To je nějaká docela hype, ty. Ahoj. Wow, ty píčo, ty odlítli. Wow. No tak jo, no tak pojďte, vole. Ty vole, když se mění v lety, čuráci. Je to normální. Ty krávo. Dobře. Padej, zmrde. Fuh, to je dobrý. Au. Jo, tak tohle je mazec, lidi. To je nějaká pozdější fáze, koukám tady toho našeho Takara, ty vole, protože takhle libový ještě nejsme. Uá, tady máš, vole, padej. Ty píč. Aha. Koukej padat. Koukej padat. Koukej. Mazat. Co seš ty za zmrda, vole? Ty čuráku, oni nějak hodně vydrží tady ty zmrdi. Jsou nějaký lepší. Udám hledat co? No, se sta rozpadli vy zmrdi, vole. Každopádně oni očividně zdrhají akorát před mrazem, ty jo, ale nevím, proč jsou tak nakrknutý a snaží se vypít náš kmen. Zajímavý. Ježíš, kamená socha ženy, vole, zase. Tak, jedem, vole. A vidím, Mařko, že ty utíkáš, vůbec nevím proč teda, ale tak. Jdeme za ní, no. Jak se furt hejbe, ty vole, nám prostě. Jsem ještě neviděl, aby mi takováhle velikánská horda šutru prostě utíkla před ksichtem. Easy, vole, co je? Kurva, to docela asi zraňuje, co? Ty píčo, vole, dobře. Jsi asi nasraná, co? Fajn, chápu. Tak dělej. Ježiš, už to zase posílá, ty vole, co to je za tlakový vlny, ty vole. Au. Ty píčo, já nic nevidím. Nevidím ani hovno, ani kokot, vole. Dobrý, tak pojď. Ty vole, to je hodně haluz lidi, co to kurva je. Dobrý, easy, vole. No, dělej, vole. No to musím projít, já to chápu, no, protože ty vole. Co oni za mnou, že jo? Já jim tam nevyskočím. Kontrolní bod. Co se mi zdá, že vy jste tady... Že vy jste tady proberete. A padej, vole. Tři jednou ranou, ty píčo, hodně dobrý. Do prdele, ty krávo, to je fight. Já už nebudu brát drogy, kurva. Nabij to, nevidím nic. Nabij to. Tady máš. Tak moment. Padej. A pojď ty zmrde, poslední vole čuráku zasranej. Jdeme. Já zase po mně střílej retardi ty vole. Tak jsme u ní, ne? U sochy. Aha, hovno, vole, takže já se musím protřískat nejdřív. Kde jste, vole? Mám mrdi. Ah, padej. Padej, já musím dozad do nich totiž. To je ono, dozad je musím látit. Jo, takhle, já musím házet i tu palici, jo. Takhle. Aha, dobrý, já ji můžu házet dokonce. A nepřijdu o ní, to je úplně super, to je skvělý. Mě tady učí zajímavý věcičky. Co třeba zemřít, kámo? To by bylo záhodno. Kde jste? No já musím zezadu do nich, do debilů. Dobrý, mrtvej. Mrtvej čurák. Buď hodnej. Dobré, dobré. Tak a ty? Zemři, prosím tě. Kde seš? Tamhle seš.
Mrtvej. Konec. Aha. Jsem ji zničil, tu zbraň bych si nechal, to vypadalo libově. Vidění ledu dokončeno, díky vole, jenom nevím jako k čemu mi to kurva bylo vole. Ježivo mě zase očuchává vole. Ty prasáku ty vole, co to chceš po mně? No divný vole, se divíš viď? Že žiju. Blah, mafuji, blah. Moc udám oční bulva, nebo moc málo. To je fančmekr. Taky nevím. To víš ty vole, že no, jdeme na krmit žaludek. Tak, co jsem se dozvěděl, vole? No, to jsem se toho naučil, ty čuráku, vole. Co to je? Pevnost Velká Darva. Obsaďte tuto tvrdě střeženou udamskou pevnost a utkejte se s jejím velitelem. Velmi těžká, bohaté zkušenosti, rychlý cestování z kříž, jasný, chápu. No ale to je taky pěkně daleko, jako bych řekl. To nás ještě nečeká lidi, tady to. No si chvíli počkáme, co je tohle? Co jsem to použil? Ježiš, já jdu zase chlastat, že jo? Nebo ne? Dobrůdka. Hajaja, vole, budeš ty s tím svým zasraným mívalem, vole. Najednou je to na mě moc silný, vole. Super. Ježíš, kde to zas lítám do píči, ty vole. Mamuti, vole. Nebudu mamutem, že ne? Ty vole, já jsem mamut, kurva. Fakt, že jo? Svolávání. Najděte zabijáky mamutů, no takže jsme mamuti lidi, vole. To je super. Hoho. Co je tohle zač? Jsou nějaký kočičky, ne ty vole? Co třeba, kdyby si chcípnul ty blbej nosorožče, vole? Co je po tobě, nebo co? Haha, mám tě, vole, už jedu. Můžu tady projít, aniž bych spadnul. Asi můžu, dobrý. Vsadím se, že tady bych vychcípal, jakmile bych prošel tady těma prasklinama, to by mě bolelo. Aha!
Aha! Barej, vole. Blbečku. Next! No sorožci, vole, nějaký. To jste uhádli, vole. Tak pojď. Do prdelky s tebou, vole. Ne, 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 tam nejdu, vole, na ty praskliny. Zajímavý. Nějaký lepší, ne? A pojď, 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 pojď. Co tohle, krokodýly, vole, ve vodě by mohly být, nebo něco takovýho. Stej není. Turu, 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 co se zač? No hlavně kde ty, vole, protože já tady nic nevidím. Pro změnu. A tady jsou. Padej, vole, z toho srázu, ty zmrde. Haha. Na mě si nepřijdete, já jsem kurva mamut, vole. Ty vole, šutry. A co ti jde, vole? Ale ten půjde z toho strázu. Moment, můžu se otočit. Mua. Piči trepy, to je taky sranda. A pojď. Hihi. A ještě schazuje šutry, čurák jeden, ty vole. Next, a pojď. Má, padej dolů, hajzla. Au. Mrtvej, vybitej. Easy. Co dál? Jo, tady budeš taky házet šutra, že jo? No jestě. Tam byl vidět, ale víš, takže provařený seš celý, vole. Aha. No a jdeme dál. Next. Mě zajímalo, jako co se tím naučím, kurňa. Jako jestli jezdit na těch zvířatech, anebo... Nebo jestli se naučím jako bejt zvíře, nebo co to kurva má bejt. No, co to je, vole, tady? Já tě mám sejmout a nevidím tě, viď? Jasně. Ty vole, to tady mám bojovat kurva s predátorem, vole, nebo co, jako do píči. A já jsem docela jako asi slabej, co? Kurva. Hej, ty zmrde, vole. Pary. Aha, tak oni mě ponížili do píči. Ne. Ty vole. Čupky jedny. Tak pojď, vole. Teďka se nenechám. Tady vybíhaj odevšáď, vole, kokoti. No, padej, vole. Koukej mazat. Půlku životu mi vzali, ty vole. Čuráci. To dělá ten velký, podle mě neviditelný. Dělá ten neviditelný píču z Titanu, vole. Už jsem zase docela jako zraněný. Čuráku, vole. Pocem. Koukej mazat. Čumte na to, ty vole, už jsem znova opět zraněný, docela jako hodně. Padej. Padej. Au. Co to do píči je, ty vole? Tak tady je něco špatně, ale. Tady je něco hodně špatně, vole, když mě tam takhle ničejí. Poslední pokus. Zabijte všechny nosorožce v oblasti, no já bych rád, jako ty vole, ale... Kurva, vole. Tak a prosím, vychcípejte, vole. No. A dobrý, zásahy byly, vole, takže... Dárec. Teďka je to bez hitu dokonce. Next. Dobrý, dobrý. Ty vole, vás tady je.
co ty blbej nosorožce, vole, budem se tady točit jak retardi, jo, mi chceš říct. Tak vážně. Padej. Zmrde. Tak, dobrý. Easy, vole, mi chcete říct, že teďka mi jde jako damage, jo. Najednou. Najednou mi nedaj damage, vole, skoro. Jeden, dva, vole, tři, bratři. Ty vole, mezi kozy. Nebo mezi jednorožce, nebo nosorožce do píči, to není jednorožec. Padej, jsi mrtvej, vole, vybitej, kurva. Au! Co to je za ducha, ty vole? Jo, takže já musím dávat i toho ducha, jo? Aha, musím porazit i dušinec. No, co, jak se ti to líbí, ty zmrde, vole? Jsem tě nezasáhl, jo? Akorát on mě, ty vole. A zásah, ty píčo. A potřebuju já se trošku healovat taky. Tohle by mě docela mohlo bolet, ty jo. Zásah. Je po tobě? Co? A tady máš tě ještě rozdupu, hajzle. Dobrá pička. Je po něm. Úplně nevím, k čemu to bylo teda, ale... Teďka zase nade mnou bude stát a bude mě pleskat, vole, koulem a očelou, úplně to vidím. Nebo ne? Tak a k čemu pak to bylo? Bylo to k tomu, že jsme dostali zkušenosti. To jsme rádi. To jsme fucking rádi. A... Váleční karoš a tady nemám žádný svoje válečníky teďka, ty vole. On někam utek, ty vole, nebo co? No to každopádně asi bude moc použít jako na vícero věcí. Absolutně nevím, k čemu to jako je. Myslím teďka jako to, že jsme tam byli za mamutem a blablá píčoviny. Já si dám tadyhle z nějaký asi surovinky. Prohledat nepřítele, to by se mi líbilo. Prohledat nepřítele, že nebudu muset vybírat jak píča furt. Tak. Dobré lidi, no já jsem chtěl to udělat trošičku kratší, mezi tím jsme to trošičku naopak protáhli. Tak jo, já doufám, že se vám tadyhle ten dílec líbil minimálně a příště se podíváme někam dál zase. No, musím říct, že bude to docela zajímavý, dřív nebo později začnu být takový asi trošku agresivnější, co se týče nich, jako jakmile to dostanu do ruky a bude to takový lepší, teď už jste viděli nějaký proplay, jako co se týče likvidace tady těch udamů a zmrdům podobným. Ahoj ty píčo. Venža, vole, drž hubu. Tak dobrý, já doufám, že se vám to rádi líbilo, uvidíme se příště, zatím se mějte krásně a čus. Kundo, ty vole. Pojď Bůčku, běhej vole. Běhej Bůčku. Já nebo tě, ty vole, až tě chytím, tak tě s ním kámo. Udíkej. Nasrad vy píči vole. Prdele. Triple kill vy kundy.